Naši se znovu chytají na lavičce, tak aby byli všichni propojeni. Brandon Shanahan musí dát. Nesmí dát. Pokud ne, jsme tam. Dominik chytil, jsme ve finále. Chtěl bych začít hrát hokej. Prosím. Tomi, my si nemůžeme dovolit dávat peníze do něčeho, s čím zase sekneš, když tě někdo naštve. Umíš vůbec bruslit? Brankář je přece moc na bruslí. A to jsi slyšel kde? Nemohla bych hrát někdy s váma? Až budeš mít svůj tým? Prcko. Tak kdy začnem? Abychom mohli začít trénovat, musíme mít všichni svoji hokejku. To je tvoje dome? Jo. Sledujte! Rajko! Jagger! Čínský! Mám tým, můžeme si proti sebe zahrát. A jak se jmenujete? Šavle. Vypadáte spíš jako A.Č. kapesní kudličky. Jsou trochu větší, ale my budeme rychlejší. My jsme ani nevystřelili. Chcete vidět, co máte zlepšit? Ty budeš jako náš trenér, tati. Tak když ostatní budou chtít? No jasně, že budou chtít. Takže vážení, já jsem nějaký Karel Dvořák. A budu váš trenér. Těm nepomůže ani grecky. Mimochodem máš to obráceně, ty betony. Nejdůležitější pravidlo zní, nikdo není víc než ty. Nahrávka! Dána! Jo, to je ono! Myslí přitom, myslí! Zas ty jesle, co děláš? Faul! Aby vám nepraskla cévka, dědo. Abys od dědy nedostal do držky, vole. Koukejte vyhrát. Bude to fuška. Musíš být silnej. Tady. Pál! Pro štěstí. Tak z amerického filmu! Co je? Klienta Magoči?